leží tady 4300 pacientů Bohnínské léčebny. Ty lidi právě odešli tak, jak asi odejít neměli. Pro mě možná ze začátku to bylo místo, ke kterému jsem měl respekt, možná jsem se i trošičku bál. Je to prý nejponořejší místo v celé Evropě. Takzvaný hřbitov bláznů v pražských Bohnicích je jiný už na první pohled. Je bez náhrobních kamenů a jednotlivé hroby označují jen navršené kopečky hlíny. Je to největší hřbitov choromyslných, dá se říct, v Evropě. Leží tady 4300 pacientů Bohnické léčebny od roku 1909 do roku 1963, kdy se tady pohřbívalo. Hřbitov bláznů založili 6 let po vzniku Bohnické psychiatrické léčebny. Nejprve to byl dokonce hřbitov dětský. Pohřby, které se tu konaly, byly většinou bez truchlících pozůstalých, bez dlouhého obřadu. Člověk, kterého sem pohřbili, obvykle nikomu moc nechyběl. Byli to především pacienti a pak část zaměstnanců, sestry představené, které pracovaly v Bohnické léčebně. A ty využili vlastně možnosti zde být pohřbeny, dá se říct, zadarmo. Když přijedete na hřbitov bláznů na dušičky, stejně jako já, všimnete si ještě jednoho velkého rozdílu. Nechodí sem žádní pozůstalí, žádní příbuzní pohřbených. Lidé, kteří tu leží, jsou totiž zapomenuti naprosto dokonale. Příbuzných přímých za těch 5 let, co se tady o to starám, vlastně nepřišel nikdo. Možná ten důvod je v tom, že ta duševní nemoc v té době byla vlastně takovým prokletím a pak se tajilo vlastně dalším generacím, co tu rodinu postihlo. Takže ty současní potomci vlastně nemají vůbec informaci, že jim tady třeba leží pradědeček nebo prababička. A tak se na tomto hřbitově, obrazně řečeno, sešli duševně nemocní, ale i násilníci, pachatelé těžkých zločinů, ale i vojáci, kteří zešílili v zákopech první světové války. Svou vlastní část tu mají i sebevrazy. Pacienti umírali v Bohnické léčebně a ten začátek vlastně fungování té léčebny byl o tom, že spíš ty lidi byli izolováni od společnosti. Nejednalo se úplně tak o léčbu, ale o to je vlastně izolovat od většinové společnosti. Mnoho ze zapomenutých zesnulých mělo ale nezapomenutelné osudy. Někde tady leží jeden z hlavních podezřelých v nejzáhadnějším případu naší kriminalistiky. V roce 1933 se pitevní laborant Pavlíček v soukromém rozhovoru s kriminalistou přiznal ke spáchání dodnes neobjasněné vraždy Otýlie Vranské. O 20 let později se oběsil. Svoji atmosféru to má, to můžete vidět, Břečťan na stromech, kaplička, která má vlastně takový, jak bych to řekl, no, vypadá velice romanticky. A co se týká atmosféry, no, někdo tady cítí nějakou energii, která může souviset s tím, že ty lidi právě odešli tak, jak asi odejít neměli. O atmosféře tohoto místa může říct nejvíc právě Jirka Vítek, který přišel na hřbitov před několika lety a pokusil se dát chátrající místo trochu do pořádku. Hele, u mě je to složitý, já jsem chodím 5 let, de facto 5 let se o to starám, takže pro mě možná ze začátku to bylo místo, ke kterému jsem měl respekt, možná jsem se i trošičku bál, protože šly kolem něj různé legendy a fámy. Ale pro mě v současné době je to vlastně klidné místo, kam já si chodím odpočinout. Takže podle mě se to nedá soudit. S malou nadsázkou by se dalo říct, že hřbitov bláznů magicky přitahuje blázny žijící. Mnozí návštěvníci, kteří sem chodí, věří v hodně podivné věci a provádějí tady ještě podivnější obřady. Tohle to místo prostě mediálně zarezonovalo
u takových těch lidí, kteří hledají, co je na druhé straně, nebo hledají něco víc. Takže opravdu skutečně se tady setkáváte se všemi možnými lidmi, charaktery, ať jsou to vandalové, opilci, ať jsou to lovci duchů, nebo různá takováhle ta společnost. Ale ukrývá se tu možná jedna z největších záhad první světové války. V květnu 1918 tu byl pohřbený jistý Karel Chotěžovský, ale pravděpodobně jde o falešné jméno. Podle svědectví hrobníka byl pohřeb přísně utajený a účastnili se ho vojáci z terezínské vojenské posádky. Jen pár dní předtím přitom zemřel v terezínském vězení Gavrilo Princip. Ano, ten, který dal záminku k první světové válce, když v Sarajevu zastřelil následníka trůnu Ferdinanda d'Este. Ponuré příběhy, které za sebou zanechávají otazníky, tady podivnou atmosféru jen dotvářejí. Mě nemusí nikdo přesvědčovat, já prostě tady na tomhletom místě nějakým způsobem funguju, takže vím, co od něj můžu čekat. To místo mě pravděpodobně respektuje, takže já tady žádný problémy nemám. Jisté je, že pokud se na Bohnickém hřbitově děje něco podivného, nepodařilo se to prokázat. A to nejenom mě před 3 lety při natáčení pro televizi, ale od té doby prý ani dalším badatelským skupinám. Setkal jsem se samozřejmě se spoustou nahrávek a videí z tohoto místa, ale musí si to vlastně každý srovnat sám. No, hodně teďka vlastně přišla taková doba, kdy ty lidi spíš natáčí takový ty fejky pro YouTube, aby měli sledovanost a tak dále. Takže nemyslím si, že za poslední 2 roky z tohohle hřbitova vyšlo nějaký video, který by o něčem vypovídalo. A tak, aby bylo jasno, všechny informace v tomto videu jsem si ověřoval a nepřidával jsem žádný paranormální jev. Pokud jste z videa vnímali nějakou zvláštní atmosféru, je to tím, že na místě skutečně je.